Komise místní samosprávy Piletice je nejmenší KMSkou na území města Hradce Králové. V této části žije 200 obyvatel. Piletice nejsou přímo součástí zástavby Hradce Králové. Nacházejí se asi půl kilometru od kraje vlastního města, v blízkosti hradeckého letiště. Dominantou Piletic je Šrámkův statek, areál původní lidové architektury. Jehož součástí je roubená obytná stavba z pavlačí z roku 1802. Ta je i centrem společenského dění v této části města. KMS chce u statku výhledově vybudovat zónu pro starší spoluobčany. Doufám, že se nám povede tady na Šrámkově statku rozšířit hrací prvky i pro starší spoluobčany, jelikož dětské hřiště je pro děti do 15 let. Takže jsme zabojovali a doufám, že to dopadne udělat workoutový prvek pro dospělé. Rozšíření prvků pro dospělé u Šrámkova statku ale není hlavní prioritou KMS Piletice. Komise chce pokračovat v realizaci další části výstavby cyklostezky. Jelikož máme za sebou největší část přivedení cyklostezky do Piletic od města, tak nyní teďka se budeme snažit, největším naším úkolem bude dostat cyklostezku z Piletic směrem na Slatinu. To bude asi největší a nejdelší část našeho života. Tato část cyklostezky by měla mít asi 2,5 kilometru a měla by výrazně přispět k dopravní bezpečnosti v této části. Je to malá část, ale vzhledem k tomu, že tam je odveden tranzit jak nákladních, tak tady zdejších ze zemědělského družstva a velkých traktorů, takže ta cesta je úzká a nebezpečná pro běžný chození, cyklisty, opravdu cyklostezka je opravdu prioritou. Společenské dění v Pileticích se odehrává většinou ve Šrámkově statku. Využívá ho i KMS. Pořádají se tady 4-5 akcí do roka, které pořádá Sbor dobrovolných hasičů společně s KMSkou. Jedná se o jahodobraní, takže si ženy doma upečou z jahod, které se vypěstují tady v Pileticích, které dostaneme od VH Agroproduktu, upečou buchtu, takže se odpoledne sejdeme, dáme si kávu, společně si popovídáme. A nejen jahodobraní, ale i další akce KMS pořádá. Jedná se o dětský den, bramborákové slavnosti nebo akci s názvem Člověče nezlob se. Život se podařilo udržet i v Piletické knihovně. Ještě připomenu, každý čtvrtek se tady schází vesměs už jenom ženy, máme tady knihovnu. Můžou samozřejmě i muži, ale bohužel ty o to velký zájem nemají. Dochází sem paní každý čtvrtek, taky dají si tam kafe, popovídají si, vymění si zkušenosti, ale hlavně to smeluje ty ženy v tom seniorském věku, které zůstaly sami. Velkou část městské části tvoří zemědělské družstvo, ve kterém podniká několik firem. Bydlení v této části je téměř ze 100% v rodinných domech. Piletice mají téměř na dosah hradecké letiště. KMS proto také úzce spolupracuje se všemi subjekty a organizacemi, které na letišti fungují, a městu předává také svoje podněty, jak by mohl rozvoj letiště probíhat.